Dobré odpoledne, ráda vás zase vidím. Máme tady další seriál bloku expertů a dnes mám velkou radost, protože se vracíme zase zpátky do jádra knihovnictví, přímo do jedné zajímavé, inspirativní, krásné knihovny. Jejíž ředitelku si dovolí tady přivítat, je to paní Eva Měřinská. Evi, moc tě tady vítám. Dnes tedy budeme spíše se bavit o něčem, čemu říkáme aplikace. Minule jsme tady měli hodně teorie, bavili jsme se o vykazování výzkumu. Dnes se tady přesouváme do knihovnické praxe a já jsem poprosila Evičku, aby byla tak moc hodná a pověděla nám tady vlastně zkušenosti, které jako ředitelka má s knihovnou, s lokalitou, kde knihovna je a s aktivitami, které knihovna v Táboře dělá pro své uživatele. Takže užijte si dnešní přednášku a doufám, že bude bohatá diskuse. Protože tady máte příležitost opravdu promluvit si s živoucí ředitelkou knihovny, takže získat spoustu jejich zkušeností a informací z praxe. Předávám slovo Evě. Dobré odpoledne, děkuji Pavlíně za přivítání. Ráda vás vidím, zároveň musím podotknout, že já se učím nosit čočky a nedokážu úplně zaostřit, takže můj vizuální vjem je šedá plocha s barevnými puntíky a doufám, že to se úplně neprojeví na tom mém výkladu. Jak Pavlína říkala, tak přijíždím z Tábora, kde od roku 2012 působím v knihovně jako ředitelka. To, že se to stalo, je dílem shodou okolností a já často říkám, že je to i proto, že mám v životě štěstí. Já jsem v 5. třídě se skautskou schůzkou navštívila relativně nově rekonstruovanou knihovnu v Táboře, která se opravila nebo byla opravena v letech 95 až 97 z původního kina. A tehdy do svého skautského zápisníku jsem si napsala, zde budu jednou pracovat. A když jsem po základní škole hledala nebo přemýšlela nad tím, kde budu studovat, tak v té době bylo možné knihovnictví na střední škole vychodit buď v Luhačovicích nebo v Brně. A protože jsem byla ještě relativně malá holka, přišlo mi komplikované dojet vlakem do Veselí nad Lužnicí, natož do Brna, tak jsem se ke knihovnictví doklopítala poměrně komplikovaně. Nejprve jsem v Olomouci 3 roky trávila na oboru archivnictví, což mě velmi bavilo, ale záhy jsem zjistila, že to je poměrně nepraktický obor, kde vás sice naučí skvěle číst historické typy písem a určovat různé časové údaje z historických listin, ale nebylo by úplně jasné, co s tím budu dělat ve své praxi. A knihy mě takzvaně bavily. Říkala jsem to, co teď nemám moc ráda při pracovních pohovorech, když se uchazečů ptám, proč se o to místo zajímají a oni mi říkají, já rád čtu, tak si nikdy nejsem jistá, jestli to je ta správná kvalifikace pro to chtít pracovat v knihovně. Přes UISK v Praze jsem se doklopítala do městské knihovny v Praze, kde se mi stalo to, na co nás při mém studiu upozorňovala doktorka Šteklová, že každý začátečník v trochu větší knihovně začíná u periodik. A já jsem tomu tehdy moc nerozuměla a v Praze jsem pochopila, proč tam začíná začátečník a občas tam možná i končí. Na mě to působilo, že to je marná práce s hromadami papíru. Tehdy jsme v pražské knihovně řešili to, jak se vyrovnat s nově nabitou povinností shromažďovat veškeré výtisky periodik z České republiky. A mě velmi frustrovalo, že i v Praze máme plátek holubářů z Ostravy, který musíme uchovat a pravděpodobně si ho v Praze nikdo nikdy nepůjčí. Zároveň ty holubáře, kteří to vydávají pro svých 20 členů, zákon nutí vydat to ještě dvakrát v takové množství, aby to rozeslali do všech knihoven s povinným výtiskem periodik. Přes ta periodika jsem se zase díky svému štěstí dostala k oddělení digitalizace, které v té době v Praze vznikalo jako v jedné z prvních knihoven, kromě Národní a Moravské zemské.
Věnovali jsme se tehdy jak digitalizaci záchrany, tak vzniku prvních e-knih Karla Čapka, protože v té době skončila autorská práva na jeho dílo. A z osobních důvodů jsem se v jednom roce potřebovala vrátit do Tábora a v té době bylo vypsané výběrové řízení na ředitele. Mně to přišlo úplně absurdní, měla jsem takovou představu, že ředitelé nebo ředitelky knihoven jsou takový zasloužilí pánové a dámy a jak by se mohla taková věc stát. A byla jsem výsledkem poměrně překvapená. Vstoupila jsem pak 1. března do knihovny, kde byly všechny ty knihovnice, co jsem si pamatovala ze základní školy a ze střední školy. Všichni jsme z toho byli poněkud rozpačití a dodnes říkám, že 1. 2 měsíce jsem moc nevěděla, co v té knihovně mám dělat, ale postupem se to nějakým způsobem usadilo a doufám, že teď můj pracovní tým, nejenom já, ale všichni víme, co dělat máme. Při tom nástupu do táborské knihovny jsem zažila jeden drobný šok. Já nevím, jak vy, ale já jsem do té doby v podstatě neznala příliš knihoven. Znala jsem tu táborskou, pak v Olomouci knihovnu univerzitní, v Praze knihovnu v Jinonicích, kam jsem chodila jako student u JISKu. A v městské knihovně v Praze jsem se pohybovala na Mariánském náměstí, což je sice budova téměř 100 let stará, ale pořád velmi zachovalá, udržovaná, ty interiéry jsou moderní, snaží se, aby odpovídaly požadavkům současným návštěvníkům. A navštívila jsem několik poboček městské knihovny v Praze vždy, když byly nově rekonstruované. Takže já jsem v podstatě do té doby, do roku 2012, viděla vždy, jak já říkám, knihovny krásné, nové, chromované. A v tom březnu 2012 mě metodička, která má na starosti regionální funkce, a to znamená, že se stará o 100 knihoven v bývalém okrese Tábor, vzala na spanilou jízdu po vesnických knihovnách. A já jsem teprve tehdy zjistila, že existují v České republice ty knihovny, které dávají ten počet. Máme 5 000 knihoven, nejhustší síť knihoven v Evropě. A viděla jsem ty místnosti nad hospodou s jedním regálem, kde jsou ty Anny Kareniny a Čuk a Gek. A ty knihovnice jsou pokročilého věku, mají otevřeno 2 hodiny týdně a cítila jsem v tom takovou určitou beznaděj, co s tím budeme dělat. V Táboře to bylo samozřejmě radostnější a hned někdy v úvodu nám vyšla perioda na to, abychom udělali průzkum čtenářské spokojenosti. Táborská knihovna se snaží vycházet nebo řídit se metodickým pokynem, který říká, jednou za 3 roky by dobrá knihovna se měla svých uživatelů zeptat na všechno, co jí zajímá a udržovat nějakou řadu těch odpovědí, těch dat a podle toho se zlepšovat. No, uvědomila jsem si na tom, že spokojený čtenář je to nejhorší, co si můžete přát. Spokojený čtenář, který zná právě tu svoji knihovnu, nemá žádné jiné požadavky a takovým způsobem vám to sděluje. My jsme ten průzkum uživatelské spokojenosti dělali od té doby, co jsem v knihovně už 3x, naposledy na podzim. A v tom podzimním průzkumu jsme se hodně ptali na funkce knihovny. Co by lidé chtěli v knihovně dělat, koho by tam chtěli potkávat, co by si přáli v knihovně zažít. A pokud jsme se nejprve v úvodu ptali právě otázkou na volnou odpověď, tak jsme se dovídali v podstatě, že nic. Chodím do knihovny, protože si tam chci půjčit dobrou knihu. To bylo přes 50% odpovědí. Možná si někteří vzpomněli, že se tam občas koná nějaká akce. Velmi malá skupina lidí si vzpomněla nebo řekla, vím, že tam je možnost připojit se k internetu, ale to už mě vůbec nezajímá, protože mám data v mobilu.
V následující sekvenci otázek jsme kladli už otázky na ano, ne. Chcete se potkat nebo chcete zažít v knihovně nějaký dotek moderních technologií, chcete se potkat se zajímavými osobnostmi a oni nám zaškrtávali ano, ne, ano, ne. A pak jsme se ještě jednou zeptali, co si tak o tom myslíte. A ta odpověď, která teď svítí na slajdu, ta podle mě velmi přesně popisuje můj pocit z toho, jak se návštěvníci táborské knihovny ke knihovně staví. Nevím, proč by měla knihovnice suplovat roli sociální pracovnice, pracovnice infocentra nebo snad výpočetního technika. Na sociálku se taky nechodím ptát na knižní novinky. V podstatě si uvědomuju, že lidé, kteří celý život chodí do té jedné knihovny, ať už v Táboře, ve Veselý nad Lužnicí nebo v České Lípě, a zažívají tam možnost půjčit si knihy, půjčit si třeba i novinky, tak jsou s tím spokojení a nic dalšího neočekávají. Zvlášť, když jsou to lidé, kteří v tom městě vyrostou, zůstanou tam pracovat, založí rodinu a skrz svoje vzdělávání nebo profesi nemají možnost navštívit jinou knihovnu. A pokud ta knihovna nebude pod tlakem svých čtenářů, tak se daleko obtížněji do ní vkládají ty vize, o kterých pravděpodobně i vy možná mluvíte na některých svých předmětech a seminářích, o tom, že knihovny mají být komunitní, že mají být otevřené, že se tam má dít tohle a tohle. Tak pokud to nebudou chtít čtenáři, tak knihovnice a knihovníci budou mít daleko stíženější možnost to uvést v život, protože se to bude komplikovaně vysvětlovat zřizovatelům těch daných knihoven. A tady vidím určitý úkol třeba pro vysokoškoláky, tak jako se v Hobbitovi říká cesta tam a zase zpátky, tak je velmi skvělé, když se lidé, kteří zažijí knihovny ve větším městě, univerzitním nebo kéž by ještě v zahraničí, vraceli do těch menších měst a říkali tam, my jsme ale v té knihovně, v Berlíně, v Brně zažili to a to a proč to není tady u nás v Táboře. A tím vzniká pak skvělá synergie a to já bych si moc přála, aby se to dělo. Ráda bych řekla, že tohle je knihovna v Táboře, že v pozadí je Jordán a silueta našeho historického města, ale není tomu tak. Je to jiná, stejně skvělá, o hodně lepší knihovna. V posledních měsících se její jméno hodně skloňuje. Víte, odkud ta knihovna je? Má někdo nějaký tip, kde se za poslední půl rok v Evropě otevřelo něco nového, skvělého? Tak je to stát, který je poměrně, nebo je velikostí srovnatelný s Českou republikou. Prosím? Slovinsko to není, je to na sever. A je to stát, který si tuhle knihovnu nadělil ke stoletům svojí nezávislosti. Je to knihovna v Helsinkách ve Finsku, není to národní knihovna, ale městská knihovna. Tu knihovnu přemýšleli Helsinky 20 let. Ten záměr, že si postaví novou knihovnu, zrál 20 let. 20 let o tom, co by to město potřebovalo za knihovnu, diskutovali knihovníci, politici, různé jiné profese s obyvateli Helsinek, ale i s náhodnými turisty, snažili se bavit o funkci knihovny s velmi širokou paletou lidí. Vznikla multifunkční budova, která se jmenuje Oda, což mi přijde skvělé, a tady udělám takovou odbočku. Někdy mám pocit, že český jazyk nám komplikuje to, co si představujeme pod institucí, kterou nazýváme knihovna. To, že v tom slově všichni slyšíme ty knihy,
tak je podvědomě prostě velmi akcentujeme. A já jsem velký milovník knih a nedovedu si představit, že by v knihovně knihy nebyly, ale zdá se mi, že nastala chvíle, kdy se od toho potřebujeme odpoutat a minimálně od toho artefaktu knihy, tak jak známe dlouhá staletí z policových systémů různých druhů knihoven. Tak v Helsinkách téhle budově říkají Oda. Je to budova, která má tři základní patra pro veřejnost. Má jedno patro, ve kterém se nachází různé sály. Jsou tam sály jak hudební, tak pro kino, je tam kavárna, potom je tam patro, které je takovou tradiční knihovnou, má myslím název Ráj knih nebo něco na ten způsob. Je to patro, které je velkoplošné, je velmi málo členité podle toho hlediska, tak jak to známe my u nás v České republice, tak jak to máme v knihovně. Prostě tam nenajdete oddělení pro dospělé, oddělení pro děti. Jsou tam knihy řazené způsobem tematickým bez rozdílu formátu. To znamená, že pokud některá kniha je dostupná na více nosičích, to znamená papírově jako audiokniha, e-kniha, tak z jednoho místa máte možnost dosáhnout na všechny tyhle typy a zvolit si, který je ten pro vás. No a třetí patro je patro určené pro workshopy. Je to patro, kde je spousta místa pro individuální nebo skupinové studium. Jsou tam zkušebny hudební, je tam natáčecí studio, je tam prostor, kde jsou šicí stroje a pohybují se tam lidé, zaměstnanci knihovny, kteří fungují, řekněme, jako kurátoři, kteří se snaží mít přehled o tom, jací lidé do té knihovny chodí, jaké jsou jejich potřeby, snaží se je síťovat mezi sebou, snaží se najít mezi nimi osoby, které by si vzájemně mohly být prospěšné a podobně. Ta knihovna má otevřeno 7 dní v týdnu, ve všední dny tuším od 8 do 8 večer a o víkendech snad do konce, nebo v pátek a v sobotu snad do 10. Občas v různých kuloárech, kde se o knihovně v Helsinkách mluví, jsou to tedy často právě knihovnické kruhy, anebo třeba i architektonické, se mluví o tom, že ta návštěvnost je daná i Finskem jako takovým, že tam je buď dlouhá, nechci říkat polární noc, ale jsou tam prostě buď krátké dny, polovinu roku a tak lidé rádi prostě zajdou někam, kde můžou trávit svůj čas a potkávat se s lidmi. Tak. Knihovna v Helsinkách, bohužel ne v Táboře. Budova v Táboře vypadá daleko méně opulentněji. V jedné části je pohled na tu budovu z vedlejší budovy zemědělské školy a pak je tam detail na vchod knihovny. S oblibou říkám, že Táborská knihovna a Pražské Klementinum jsou dvě bibliotéky s vlastní hvězdárnou. Táborská knihovna sídlí v domě v centru města, který byl postaven v roce 35 a byl postaven jako osvětový dům. Už v tom roce 35 se počítalo s tím, že tam bude knihovna, ale pouze v jednom patře. A už v roce 35 byl k tomuhle domu do ulice postaven trakt ve dvoře. A v tom traktu vzniklo kino, které tam fungovalo do 90. let. V 90. roce, hned po sametové revoluci, padlo rozhodnutí, že knihovna se rozšíří do celé té budovy a proběhne celková rekonstrukce. Ta rekonstrukce té budovy byla podpořena i tím, že na konci 80. let při knihovně vznikla
jedna z prvních softwarových firem, která na konci socialismu začala v podstatě jemně podnikat a v Táboře vzniklo ve spolupráci s tehdejšími knihovnicemi první automatizovaný knihovní systém pro knihovny této velikosti. Ten systém dodnes existuje, produkuje ho firma Lanius, která v knihovně stále sídlí a tu nejnovější verzi vyvíjí jejich kolegové v pobočce zde v Brně, jmenuje se Tritius. Tak. Jak jsem říkala, tak jsme nedávno na podzim se věnovali průzkumu čtenářské spokojenosti. My se v Táboře tedy pravidelně ptáme, shromažďujeme údaje i v nějakých časových, teda v časozběrně, abychom věděli, jak se nám daří knihovnu posouvat. A letos se chceme nad těmi čísly zamyslet víc a zapřemýšlet nad tím, jak se ptát většího vzorku lidí, protože jak to vypadá. Tábor má 34 tisíc obyvatel a naše knihovna ročně registruje zhruba 7,5 tisíce čtenářů. Z toho asi 6 tisíc má trvalé bydliště ve městě Tábor. Ty dotazníky poslední dva běhy děláme pouze elektronicky, rozesíláme e-mailem a rozesíláme e-mailem pouze těm čtenářům, kteří nám k tomu dali svolení. Takže ty e-maily z těch 6 000 táboráků odešly asi 3 500 a odpověď jsme dostali zhruba o 950 osob. Že 950 osob nám sdělilo nějak svůj názor na knihovnu. A je vlastně na nás, jak se s těmi sděleními vyrovnat, protože na tu knihovnu nám více lidí názor nezdělilo. My vlastně víme od velmi malého vzorku, co si o knihovně myslí a jsou to nějaká vodítka pro nás a my hledáme tu míru, jak se tím nechávat ovlivňovat, bereme to jako určité směrovky. Já bych vám teď chtěla promítnout pár takových výroků, které mi něčím přijdou signifikantní a pomůžou mi k dalšímu vykládání o knihovně v Táboře. Zdá se mi, že vstupní dveře do budovy knihovny jdou stuha otevřít. To je odpověď na otázku, co vás tak napadá a co byste v knihovně zlepšili? A moje představy jsou, že nám budou psát nějaké velké věci, když už o interiéru, tak o tom, kde chtějí jakou skvělou pohovku, kde je málo světla, kde by si představovali, nevím, designové regály a podobně, ale dozvím se, že dveře do budovy knihovny jdou stuha otevřít, tak se seberu, jdu zkoumat dveře, které se neustále nedovírají, jsou prostě úplně volné, přemýšlím, kudy ten člověk tedy do knihovny chodí a je mi to trochu záhadou, ale je to nějaké znamení, někdo mu připadá velmi důležité říct nám, že vstupní dveře jdou stuha otevřít. Zásadní nevýhodou jsou schody do patra. Ano, naše knihovna má 4 patra, takže tam je spoustu schodů. Nevýhodou je především to, že tam nemáme výtah. To je velká komplikace pro to, aby byly využívané služby v těch horních patrech. Není to komplikace jenom pro starší osoby, ale i pro další skupiny návštěvníků knihovny. Třeba pro maminky s dětmi, ať už sebou vedou do knihovny větší počet malých kluků a holek, nebo mají sebou kočárek. Je to problém i pro lidi, kteří pospíchají. Prostě jakékoliv vyběhnutí schodů je pro ně ztráta času. Co byste potřebovali o knihovně vědět, co by vám pomohlo, abyste se lépe zorientovali? Chci vědět, jestli se mám na koberci zouvat nebo ne. To je za mě
Taky to byla trochu úsměvná věta. Vzala jsem si z toho, že některým lidem chybí jasnější pravidla. Já když jsem do knihovny v roce 2012 přišla, tak se mi zdálo, že půl roku chodím podobně a strhávám různé cedulky, protože se mi zdálo, že všude je napsáno zde neseďte, zde seďte, zde nemluvte, zde zavírejte dveře, zde dveře nezavírejte. A zdá se mi, že lidé se mezi sebou dokážou domluvit a tudíž nemusí být všude napsáno, jak se mám chovat, ale minimálně jeden čtenář má pocit, že si není jistý, jakým způsobem se má chovat k našemu koberci. A takový evergreen českých knihoven, nic neměňte až na ty toalety. Tak. Vstupní dveře. Já tu aluzi na to, že ty dveře jdou stuha otevřít, použiju k tomu, abych vám knihovnu v Táboře o něco více představila, abychom si ty dveře otevřeli a mohli případně společně přemýšlet nad knihovnou a vás by mohly napadat nějaké otázky. Knihovna v Táboře už přes 120 let a v tom domě, kde teď sídlí, je od roku 35. V současné chvíli máme 4 pobočky. Hlavní budova v Jiráskově ulici, centrální, je na skvělém místě, protože hned vedle knihovny jsou 2 střední školy, internát a další střední škola je za rohem. Knihovna je v bezprostřední blízkosti hlavní nákupní třídy v Táboře, jediné, na spojnici mezi nádražím a městským úřadem, takže kdokoliv jde do města, tak jde kolem knihovny a jsem přesvědčená o tom, že to souvisí s relativně velkou návštěvností knihovny a s tím, že nám neklesá počet registrovaných čtenářů. Máme 2 pobočky na 2 hlavních sídlištích v Táboře a potom 2 maličké pobočky toho vesnického charakteru 2 hodiny týdně v 2 příměstských částech v Táboře. Ten dům v Jiráskově ulici, který jste viděli na předchozím obrázku, má z mého pohledu velkého génia loci. Je to sice už téměř 100 let starý dům, ale ne tak historický, aby nás tam trápily různé neduhy domů na starých městech. To, že část knihovny je v bývalém kině, sebou nese určitý architektonický nebo údiv nad architekturou každého, kdo tam prvně vstoupí. A snažíme se pracovat s tím, že ta budova je opravdu jedinečná, byť v různých směrech nevyhovuje, třeba tou bezbariérovostí, o které jsem už mluvila. Řekla jsem už několik čísel. Knihovna má zhruba 7,5 tisíce čtenářů a máme 25 zaměstnanců, tedy konkrétně zaměstnankyň. Nemáme žádného muže, asi 2 roky u nás pracoval jeden skvělý knihovník, ale odešel pracovat do školství, protože v knihovně byl menší plat. Tak. Knihovna v číslech. Jsou tady nějaké řady, na kterých je vidět, na kterých jsou vidět nějaké závislosti. Jak jsem říkala, počet čtenářů nám stoupá. Z těch 7,5 tisíci čtenářů máme každý rok zhruba tisícovku dětí do 15 let. A i teď ten průzkum, co jsme dělali, tak jsme zjistili, že máme určitou skupinu čtenářů, která s námi stárne. Takže v současné chvíli máme nejpočetnější věkovou skupinu v rozmezí 45 až 60. Takže máme poměrně prostě staré návštěvníky a i od toho se odvíjí ty odpovědi. Protože tahle skupina je svým způsobem tradiční. Oni chodí do knihovny po práci kvůli svému volnému času.
buď chtějí číst nenáročnou literaturu, nebo chtějí nějakou odbornou literaturu k nějakému tématu, které se rozhodli ve svém volném čase studovat. Když se kouknete na návštěvy, tak návštěvy nám v podstatě klesají s tím, že nám klesají návštěvy a narůstají nám výpůjčky. Ty výpůjčky jsou tak zhruba na stejné úrovni několik let. My jsme zase přemýšleli i s tím sociologem, co nám pomáhá dělat ty výzkumy, jak jsou tam ty závislosti. A jeden z bodů, co s těmi čísly trochu zamíchal, byl rok 2014, kdy jsme změnili pravidla pro výpůjčky, knihovní řád. My jsme tam tím knihovním řádem jakoby upevnili a zrušili některé zvyklosti. Týkalo se to hlavně prodlužování vypůjčených knih a rezervací. V podstatě nutíme teď lidi, pokud mají doma knihu, na kterou si někdo další udělal rezervaci, aby ji včas vrátili, není možné ji prodloužit. Tím se nám zvýšila obrátkovost fondu a tím, že jsme zavedli přísnější pravidla pro pozdě vrácené knihovní jednotky, tak si to lidé více hlídají. My teď máme režim, že co den a kniha pozdě vrácená, tak jsou to 3 koruny a to poměrně nabíhá. Knihovna se snaží produkovat dramaturgicky nějaké veřejné akce. Mě každý rok překvapí to číslo a tady jsem vždycky na rozpacích z té knihovnické metodiky, jak se ty veřejné akce počítají, protože tam spadají i různé, řekněme, jakoby drobné aktivity po odpolednách, většinou pro mládež a pro děti, ale přijala jsem jako fakt, že i to jsou důležité momenty v životě knihovny a oslovuje to nějaké spektrum lidí. Pokud bych měla jmenovat nějaké okruhy, čemu se jako knihovna věnujeme, tak to bude samozřejmě literatura. Táborská knihovna společně s Asociací spisovatelů asi před 3 roky uvedla v život projekt spisovatele do knihoven, kdy každý rok asociace vybere přesně 10 jmen současných autorek a autorů, kteří v nedávné době vydali nějakou knihu. Já s kolegyní vybereme a oslovíme zhruba 10 až 12 knihoven, které mají zájem se zapojit a těm 10 autorům uděláme takové turné po České republice, takže každá knihovna každý měsíc s relativně malým úsilím má návštěvu nějakého současného jména české literatury. Tak to je jeden příklad tohoto okruhu. Tím, že máme v knihovně hvězdárnu, tak se snažíme nějakým způsobem věnovat vědě a technice. Měla jsem velkou chuť zapojit se do projektu Science Cafe, ale tohle téma nebo tenhle projekt si v Táboře vzalo za své divadlo, takže táborské divadlo se teď věnuje i vědě. A my se věnujeme přímo astronomii a kosmonautice za spolupráci s Českou kosmickou kanceláří, taková věc existuje v České republice a každý měsíc k nám přijede odborník na téma, které se týká vesmíru. Měla jsem z toho velké obavy. Přišlo mi, že jako v Táboře, koho tohle bude zajímat. A je to jeden z nejúspěšnějších programových bodů, co se v knihovně dějou. Na každou tu přednášku přijde minimálně 50 návštěvníků. Jsou to chvíle, kdy v auditoriu převažují muži.
Je tam průřez věkovým spektrem od dětí z družiny z prvního stupně základky přes mladé lidi vysokoškolského věku až po seniory. Minulý měsíc tábor navštívil první český člověk a dlouho zatím poslední ve vesmíru Vladimír Remek a měli jsme vyprodané kino, přišlo prostě přes 150 osob. Tak to je nějaké téma vědy, které bychom chtěli rozšířit na témata, a která se aktuálně dějí ve světě, v republice nebo v táboře. Jeden rok, asi před 3 roky, jsme se snažili reagovat na téma uprchlické krize a společně s několika externisty jsme v táboře, v knihovně vytvořili cyklus asi 6 přednášek, které se tomu tématu věnovaly. A to vzbudilo velké kontroverze. To bylo období, kdy na knihovnu chodili stížnosti a zjišťovali jsme tím nějaké limity v tom menším městě, co tak lidé očekávají, že by se v té knihovně mělo nebo nemělo dít. Mezi ty akce pro veřejnost patří akce pro určité věkové skupiny. Věnujeme se tak jako většina knihoven a ty městské knihovny to umí dětem na prvním stupni a spolupráci se školami. Nově rodičům s malými dětmi v tom celostátním projektu Bookstart. A potom vděčnou skupinou, minimálně v táboře, jsou aktivní seniori, dámy a pánové, kteří čerstvě nastoupili do důchodu. Často se stává, že jsou v důchodu a třeba jejich děti ještě nemají děti, takže oni nejsou babičky a babičkami a dědečky. Žijí ve městě, takže někteří z nich prostě nemají ty zahrádky, celý život velmi aktivně pracovali, tak nemají ani ty koníčky, aby prostě s někým měli možnost chodit na výlety, anebo celý život sportovali a teď už nemůžou, protože kolena nenesou. A ty velmi náruživě obcházejí a jsou návštěvníky akcí typu Virtuální univerzita třetího věku, seznamování s novinkami na internetu, sociálních sítí, témata jako trénování paměti, seniori píší Wikipedii a podobně. Díky tomu jsme zjistili, že třeba v táboře je velký prostor věnovaný městem, seniorům, ale ne těmhle mladým aktivním. Tak vlastně je to věc, která nás teď velmi těší a přijde nám, že má smysl se téhle skupině v knihovně věnovat. Tak teď jsem zkusila říct nějaké konkrétní informace o tom, co se v knihovně děje. Pokračuji v těch číslech. Jak už jsem zmiňovala, tak knihovnu pořád stále tvoří knihy. V táboře je to nějakých úctyhodných téměř 180 tisíc svazků. Každý rok relativně velké množství titulů nakupujeme a protože ta knihovna není nafukovací, tak to funguje jako krabička od sirek. To množství, co nakoupíme, tak musíme z té knihovny vystrčit, protože se tam jinak nevejdeme. Tak znamená to, že ta obrátkovost toho knihovního fondu je celkem veliká. V podstatě to je věc, která občas překvapí a někdy vyděsí jak čtenáře, tak třeba zřizovatele a někdy i samotné knihovnice. Ale holt táborská knihovna a vůbec městské knihovny nemají tu funkci archivační. A my se potřebujeme vyrovnat s tím, že chceme, aby ten fond knihovní byl aktuální a živý, aby tam bylo to, co ti aktuální lidé, kteří v táboře jsou a mají do knihovny možnost jít, aby tam našli to, co hledají.
Já jsem vždycky velmi smutná, když zjistím, že půjčujeme babičku od Boženy Němcové, vydanou v roce 72, kde ta kniha už prostě téměř nedrží tvar. Ale ta odpověď, proč ji tam máme, je, protože je to povinná četba a všichni ji prostě chtějí. Jenomže pak se děje to, že k nám přijdou ty 15-letý holky a kluci, půjčí si tuhle ožmoulanou babičku a ten dojem, protože musí, protože to potřebují přečíst k maturitě, k písemce, a dojem, který si odnesou z knihovny, je, že knihovna půjčuje staré knížky. Takže to je neustálý dialog, podle mě v mnoha knihovnách. Kupujme ty knihy, pořizujme knihy, které se točí tak, aby vypadaly tak, jako bychom tu knihu chtěli mít doma a chtěli bychom ji třeba číst v posteli. Často se mě ptají, třeba i na městě, zřizovatel anebo lidé na přednáškách o knihovně, co se děje s těmi knihami, které vyřazujeme a jak je vyřazujeme. V podstatě vyřazování knih je velmi náročná a zodpovědná práce akvizitéra a katalogizátora. Vždycky se tam kombinuje několik faktorů od půjčovanosti stavu té knihy, nějakého zařazení toho autora a konkrétního titulu do, řekněme, něčeho jako Zlatý fond české literatury. Jak vidíte i na těch číslech, tak to množství vyřazovaných titulů je velké. Zákon nám jasně říká, jak máme u vyřazených knih postupovat, komu je nabízet, a když ani tak ty knihy nejsou udané, tak v táboře spolupracujeme s nemocnicí a s domy s pečovatelskou službou. Pak máme veřejné knihovničky v prostoru, a protože právě ta obrátkovost té výměny toho fondu je veliká, tak my někdy opravdu vyřazujeme na pohled velmi pěkné knihy a často i knihy, řekněme, literárně nebo faktograficky hodnotné, ale kdyby takže to, že je dáváme do těch knihovníček v nemocnici, neznamená, že tam těm klientům nebo pacientům, kteří tam tráví delší dobu, dáváme nějaké ty užmoulané babičky, jsem ráda, že ty knihy mají takovouhle šanci na druhý život a neposíláme je někam do sběru a podobně. Poslední tabulka s čísly, jak to vypadá s financemi knihovny. Táborská knihovna hospodaří průměrně s rozpočtem kolem 11 milionů. V tom loňském roce je tam je ta suma větší, a to proto, že jsme rekonstruovali 7 měsíců jednu pobočku právě na sídlišti nad Lužnicí, a město bylo tak shovívavé a štědré, že nám dalo mimořádný příspěvek právě na opravy tohoto prostoru. Ty vlastní příjmy. Vlastní příjmy knihovny jsou celkem komplikovaná záležitost. Knihovna ze zákona je služba pro každého a ta služba je zdarma. To znamená, že registrační poplatek do knihovny není žádný registrační poplatek za členství. V podstatě vy byste měli mít možnost ty služby knihovny využívat bez poplatků, a tak, jak to knihovny mají nastavené, tak by to měl být v podstatě administrativní poplatek za to, že si vás zaevidujeme. Každá knihovna by měla umět rozklíčovat tu 100 korunu, 150 korunu na těch 10 minut nebo 5 minut, které s vámi stráví knihovník při tom vyplňování přihlášky a vydávání kartičky. No a
Všechny ostatní poplatky v knihovně nejsou za ty knihovnické služby, ale za ty náklady, které jsou s tím spojené. A nebo, to je hlavně tak to je u nás v Táboře v knihovně, že platíte, pokud nedodržujete pravidla. Pokud nedodržujete pravidla, tak potom ty sumy naskakujou. Knihovna funguje na základě zřizovací listiny, alespoň ta v Táboře, která právě určuje hlavní činnost, to je ta daná ze zákona a ta nám právě umožňuje jenom velmi omezeně si vydělávat. A potom máme takzvanou vedlejší činnost, kde jsou definované nějaké konkrétní možnosti, jak si můžeme vydělat. A táborská knihovna může pronajímat prostory, což se zmíním za chvíli, je trochu absurdní, ale nemůžeme třeba nic prodávat. Tak je to věc, o které třeba v nějaké dohledné době budu chtít se svým zřizovatelem mluvit, i se svou ekonomkou a vůbec se svým týmem, jestli bychom byli schopni do toho našeho rozpočtu svojí vlastní činností a iniciativou přihodit nějakou další korunu. Pokud se podíváte na výdaje, tak vidíte, že největší položka v souhrnu je položka na mzdy, respektive platy. V knihovně, jako je ta naše, v příspěvkové organizaci se vyplácí plat. To je věc, která někdy politiky, kteří sedí v táborském zastupitelstvu a schvalují rozpočet knihovny, trochu překvapí. Vlastně jsou překvapení, že instituce, jejíž činnost je založená na službách, má drahé lidi, protože má pocit, že v knihovně by se nejvíc mělo utrácet za knihy a ne za ty lidi. A to je velký úkol vždycky managementu knihovny vysvětlovat, že kvalita knihovny stojí na tom týmu, na lidech, kteří tam pracují. A pokud tam chci mít skvělé lidi, tak je musím zaplatit, protože se pak může stát, že ti skvělí lidé raději odejdou do školy, než aby zůstali v knihovně. Táborská knihovna, přestože se v loňském roce dvakrát zvedali vládně platy pro zaměstnance státní a samosprávní, tak jsme v roce 2018 dosáhli průměrného platu jeho českého kraje, ale rozhodně ne průměrného platu v republice. Mrzí mě, že to musím říkat, vím, že to není moc motivační pro to v knihovnách pracovat. Snažíme se to v knihovně Ano? To je zajímavá otázka. Já vždycky ještě říkám, že těch 20 tisíc je vlastně hrubýho, že to nedostanou prostě na ruku. A myslím si, že to souvisí s tím, že jako knihovna neumíme vysvětlovat, co v té knihovně všechno děláme a že ten knihovník, že ta představa zastupitelů bývá často taková, že knihovník stojí za pultem a podle abecedy vydává knihy a že to je kvalifikace nižší než být prodavačem, že to je chyba knihovny a mě jako ředitele, že o tom nedokážu mluvit. Chyba je i v tom, že z táborských současných zastupitelů nikdo není čtenářem knihovny. Některé děti těch zastupitelů do knihovny docházejí. Je to věc dialogu a v každém městě to je různé. Já tady mám dole ještě právě poznámku z benchmarkingu. V České republice pod patronací Ministerstva kultury, konkrétně tedy Národní knihovny samozřejmě, běží projekt benchmarkingu, porovnávání knihoven. A táborská knihovna se toho pravidelně účastní každý rok a my tam máme vlastně vynikající výsledky. Co se týče porovnávání právě vynaložení financí na platy lidí, tak jsme většinou na chvostu. Máme prostě nejmíň platím své lidi.
a vynakládáme nejvíc na procenta z toho našeho rozpočtu na nákup knihovního fondu. Je to i proto, že prostě táborští představitelé nás do tohohle jakoby tlačí. Mají prostě představu, že knihovna má být o knihách. Tam jsem ještě chtěla říct, že ročně nakupujeme kolem, nebo přírůstek máme kolem 8 000 titulů, teda svazku, není to teda samozřejmě 8 000 titulů, ale průměrně v České republice vychází kolem 16-18 000 titulů. Takže my jako bývalá okresní knihovna v podstatě každý druhý titul průměrně, dá se říct, pořídíme, co nově vyjde. A já si nejsem jistá, že tahle strategie je udržitelná. Postupně se to snažíme přivracet i v těch financích opačným směrem právě k těm lidem. Tak, opouštím dveře, které jdou stuha otevřít a vracím se k, nebo pokračuji dál k výrokům a to byl ten výrok o tom, že nevýhody jsou schody do patra. Tady k tomu výroku se vázalo v tom průzkumu několik dalších, kde jsme zjišťovali, že existuje poměrně velké množství osob, které nám odpověděly, asi 15%, které vůbec netuší, co je ve vyšších patrech knihovny. Vlastně byli velmi překvapení, že po těch schodech nahoru se dá jít ještě do nějakých čtenářských prostor. Netušili, že ve třetím patře máme nově rekonstruované hudební oddělení, kde se dají půjčit i filmy nebo gramofonové desky, kde jsou pohodlná křesla a takové válecí pódium. A uvědomili jsme si, že musíme víc sdělovat i lidem, kteří si chtějí půjčit jenom knihu, co všechno v té knihovně je. Tak samozřejmostí jsou knihy a periodika, s tím, že periodika, i když jsem s nimi v knihovně začínala, jsou pro mě velmi komplikovaná část knihovního fondu. Přijde mi, že mít dobrou akvizici na periodika je opravdu náročná věc a chce to celého muže nebo celou ženu, protože to velmi snadno sklouzává k tomu, aby knihovna nakupovala podle zájmu čtenářů třeba velké množství sportovních periodik, a protože tam zrovna nechodí nikdo, kdo má zájem o zahrádky nebo chovatelství, tak tohle může úplně unikat, ale tím pádem třeba nějakou skupinu lidí pomineme, pak do toho se vnáší otázka, jestli když někoho prostě zajímá tohle téma, jestli má potřebu pro to chodit do knihovny nebo si to objedná. Dalším velkým tématem jsou vůbec deníky v dnešní době. Deníky jakých redakcí má veřejná knihovna kupovat a půjčovat a podobně. Tak kdyby vás někdy... Myslím, že to je jako hrozně zajímavý téma, i třeba s ohledem na virtuální svět a na to, že většina periodik má ve svém předplatném i nějaký digitální archiv. Myslím si, že s tím knihovny vůbec neumí pracovat, neumí to nabízet svým čtenářům. Možná je to jeden tip pro vás, zkuste v knihovně ve svém městě se zeptat, jestli byste mohli se podívat do digitálního archivu Respektu nebo Reflexu, prostě nějakého deníku, které, týdeníku, které ta knihovna určitě odebírá. V táboře by to vzbudilo velkou paniku na studovně. Jo? Jakože je to pro mě hrozně zajímavý téma. Knihovny a e-knihy, velké téma zase u veřejných knihoven, protože možná tušíte, že jsou takové dva ostrovy ohledně e-knih. Jeden ostrov tvoří Městská knihovna v Praze, která sama vytváří nakladatelským způsobem elektronické knihy, dokáže domlouvat licenční smlouvy s Petrou Hůlovou, s Milošem Urbanem a dalšími, myslím si, že i s Patrikem Hartlem, současnými autory, tak abyste si mohli z katalogu, i když nejste čtenáři té knihovny, stáhnout natrvalo e-knihu a mít ji navždy ve svém
čtecím zařízení, ať už je to mobil nebo cokoliv jiného. A potom je tu druhý ostrov, který spolupracuje s dodavatelskou firmou e-reading, která umožňuje přes katalogy knihoven elektronické výpůjčky, časově omezené, za které vy jako čtenáři knihovny nic nezaplatíte a knihovna za každou vaši výpůjčku zaplatí 50 korun. Pro mě se v Táboře tahle služba stala natolik využívanou, že už ji nepropagujeme. My ji netajíme, ale když se u nás někdo zaregistruje, tak dostane tu informaci, že může si půjčovat té knihy, ale rozhodně už to neděláme jako v prvním roce, že bychom na výlapové plochy v Táboře říkali, přijďte si půjčit elektronickou knihu. Protože ta suma, kterou vydáváme za rok, už pro mě dosáhla nějaké jakoby hranice, která je pro mě i odůvodnitelná třeba vůči zřizovateli, protože tam v podstatě my platíme za tu za zprostředkování té služby a za těch 50 korun my ani nevíme, jestli ten čtenář tu knihu opravdu přečetl a nám jako knihovně nezůstane žádná kopie té e-knihy nebo cokoliv jiného. Tak a na to, že se hodně mluví o tom, že ten digitální svět knihovny hodně ovlivní, tak se zase domnívám, že tady je velké pole pro to, jak řešit tohle téma ve veřejných knihovnách. Tak, půjčujeme stolní hry, úplná samozřejmost. Hudba a mluvené slovo, z toho v tom našem čtenářském průzkumu byli lidé velmi překvapeni, že půjčujeme mluvené, že půjčujeme audioknihy. A uvědomili jsme si, že vlastně není asi úplně chytrý nápad mít ty audioknihy v tom našem třetím patře bez výtahu, zařazené prostě mezi CDčkama nebo u CDček s hudbou. Tak teď plánujeme rozřadit ty audioknihy podobně jako třeba ve Finsku, ale i v knihovnách jiných v České republice, že u detektivek budou ty audioknihy s detektivkami a dětské pohádky u pohádek a podobně a uvidíme, jestli to zvýší půjčovanost audioknih. Půjčujeme filmy, což je pro mě úplně fascinující, že to vůbec ještě si někdo půjčuje, protože já třeba si doma nemám DVDčko na čem pustit, protože nemám televizi, nemám DVD přehrávač, v notebooku už nemám mechaniku, vůbec nevím. Prostě jsem nevěřila tomu, že mi někdo do knihovny přišel si půjčit DVDčko s filmem a je o to ohromný zájem, přestože podle mě prakticky veškeré půjčovny filmů zkrachovaly a jakýkoliv film si dokážete legálně nebo nelegálně sehnat někde na internetu bez trvalého nosiče, tak o půjčování filmů je v Táboře v podstatě velký zájem a asi stále existuje nějaká skupina lidí, pro které je tohle nejjednodušší. Kromě toho, a to je skvělý, to mi přijde skvělý, tak kromě knihovního fondu knihovna nabízí vzdělávání, kulturu, prostor. U toho prostoru se chci zastavit. Táborská knihovna byla rekonstruovaná v letech 95 až 97. Byla to první knihovna po revoluci, první městská knihovna, která byla plně automatizovaná a byla takhle kompletně rekonstruovaná. Všichni knihovníci z České republiky, ze zahraničí se jezdili do Tábora dívat, jak se dělá krásná moderní knihovna. Ale v těch 90. letech byla knihovna vnímaná pořád jako místo s knihami, kam člověk přijde, řekne, co chce a odejde. Nepředpokládalo se, že by tam měl trávit nějaký čas. A ta knihovna je tím do dneška velmi determinovaná. Nám jednoduše chybí prostor, kde by se mohli lidé scházet, buď sami od sebe, nebo proto, že se tam něco koná. Nemáme žádnou klubovnu, sál, učebnu, kde by mohl být program nezávisle na tom, zda je nebo není otevřeno pro veřejnost míněno výpůjční služby.
Zároveň tím, jak ta knihovna, ta budova je na tom místě, na kterém je a které jsem vám popisovala, tak mají různé spolky nebo organizace zájem v té knihovně pořádat svoje akce, tak se snažíme tomuhle vycházet vstříc a vidím v tom velký potenciál, když knihovna umí spolupracovat se svým okolím. Tak, opouštím nevýhodu schodu do pater, pokračuji dál k tomu koberci. Tady bych chtěla zarámovat to, že knihovna existuje v nějakém rámci, který určuje pravidla. Sice ne proto, jestli se mají nebo nemají zouvat boty při vstupu na koberec, ale jsou tady vypsané nějaké dokumenty, které určují pravidla vůbec pro fungování knihovny. Já jsem už zmiňovala knihovní zákon a to bylo v momentě, kdy jsem mluvila o vyřazování knih a o tom, že služby knihoven jsou zdarma. Samozřejmě v tom knihovním zákoně je spousta dalších, ale poměrně jednoduchých pravidel pro to, jak má knihovna fungovat. S tím knihovním zákonem souvisí zřizovací listina. Táborská knihovna funguje jako příspěvková organizace, kterou zřizuje město. Zmiňovala jsem, že nám ta zřizovací listina určuje, jaké činnosti můžeme vykonávat, ukládá nám, jakým způsobem máme hospodařit se svěřeným majetkem a s financemi, ukládá povinnosti ředitelce knihovny, ekonomce knihovny a vůbec je takový manuál na to, jak knihovna má fungovat. Na tu zřizovací listinu nasedá knihovní řád, který je důležitý hlavně pro čtenáře nebo pro vztah mezi knihovnou a čtenářem, definuje tu smlouvu. Zase jsem mluvila už o tom velmi stručně ohledně těch našich poplatků. Co definuje to, jak funguje knihovna, je automatizovaný knihovní systém. Pro knihovnu v Táboře je to teď taky aktuální téma. Momentálně máme najatého člověka, který se živí tím, že pomáhá akademické sféře různým ústavům a ústavům na akademii a na univerzitách a nebo školám při výběru softwaru a hardwaru, tak aby prošli tím procesem smysluplně a peníze do toho vložené byly adekvátně utracené. A Táborská knihovna od těch 90. let používá software nebo automatizovaný knihovní systém od firmy Lanius, která deklaruje ukončení vývoje té stávající verze v podstatě v příštím roce a předpokládá, že knihovny přejdou na novou verzi Tritia, což je systém, který umí stejné věci jako ten stávající, ale je postaven na modernějších technologiích. Do toho tu existuje skupina knihoven, které se vzhlédly a podporují knihovní systém Open Source Koha. A potom jsou tu ještě nějaká další sada systémů, které mohou knihovny využívat. No a protože se domnívám, že výběr toho systému není otázka, řekněme, jednoho roku, ale něco, co má trvat minimálně 10, možná více let, tak jsme se pokusili o chmat, který zatím asi jiné knihovny nedělaly, a necháváme ty systémy externě porovnat. Proč jsem to zařadila sem do té sekce, co definuje knihovnu? Já zastávám názor, že ten automatizovaný knihovní systém má být podpůrný, má pomoci té knihovně, aby fungovala a nemá tu knihovnu nutit, aby některé své procesy dělala podle toho, jak je ten knihovní systém nastaven. Zdá se mi, že v 90. letech, kdy v knihovnách pravděpodobně byly knihovnice, které se s
výpočetní technikou a vůbec s automatizací setkávali právě prvně při tom zavádění nějakého knihovního systému, tak přijali různé procesy nastavené tím systémem jako danou věc. Teď se to už hodně mění. Myslím si, že knihovny přijaly to, že se činnost nebo život knihovny netočí kolem knihovního systému, že to není jádro pudla a přináší to sebou různé problémy v komunikaci právě obvykle mezi knihovnou a tím poskytovatelem toho systému. A přestože říkám, že to není to jádro, tak je to velmi důležitá součást toho na základě toho, těch prvků, na základě kterých knihovna funguje. A poslední odrážka jsou lidé, protože vždycky všechno závisí na lidech a ti lidé dávají mantinely všem těm pravidlům. Já mám vůči svému týmu velmi liberální styl vedení. Snažím se, aby i se čtenáři dokázali různé situace vyjednávat sice transparentně, ale individuálně. A proto to téma toho koberce je pro mě velmi úsměvné, ale chápu, že jak pro některé čtenáře, tak některé moje kolegyně to může být velmi palčivé. A já prostě nemám chuť říct, že se na koberec má nebo nemá zouvat. Máme ten koberec v místě, kde si nedovedu představit, že budeme všechny lidi nutit zouvat. Chápu, že někteří by si to tak představovali. A je to pro mě taková ikona toho, že se lidé mezi sebou mají bavit, že se do toho má zapojit i uklízečka, že se těm dětem, které tam chtějí vlítnout s botičkama od bahna, má vysvětlovat, že tak se to nedělá a ne se pak na ně škaredit. Tak se mi zdá, že ten nejdůležitější prvek, který určuje, jak knihovna funguje, jsou lidé, nejenom knihovníci, ale i návštěvníci dané knihovny. Už se blížíme k závěru a já tady kladu otázku, jestli tábor potřebuje knihovnu. Tu otázku kladu proto, že v městě Tábor teď přes zimu probíhala ve virtuálním světě a pak někde i naživo, třeba právě přímo v knihovně při jednom setkání, poměrně živá diskuze, jestli vůbec to město knihovnu potřebuje. A jestli tam vůbec ještě někdo chodí a proč by se tam mělo do ní vkládat tolik peněz a proč by se vlastně měla rekonstruovat, protože já se 6 let snažím přesvědčit město, že má do toho domu v tom centru investovat nějaké peníze třeba proto, aby se tam postavil výtah. Zatím je to trochu jak boj s větrnými mlýny, protože se radnice mění a vždycky, když jsou volby, tak začíná to vysvětlování na novo. Jak tedy odpovídat na tu otázku? V podstatě ty statistiky a čísla říkají, že 20% obyvatel města Tábora využívá knihovnu. Je to větší procento než těch, kteří v Táboře chodí na fotbal nebo na hokejové zápasy nebo do bazénu. Jedná se o neutrální prostor. Vy možná slýcháváte, že se o knihovnách mluvilo jako o obývácích města nebo zastřešených náměstích. Pravda je, že knihovna je asi poslední prostor ve městě, který je zastřešený a kde vás nenutí platit. Kde se od vás neočekává, že si koupíte vstupenku, že si koupíte kafe nebo pivo a můžete tam v otvírací době v podstatě být a je úplně jedno, co děláte. Knihovna šetří peníze jednotlivců a veřejnosti. Tohle je takové téma, které někdy vyloudí úsměv právě třeba na tvářích
politiku, protože když si vzpomenete na slide o pár minut zpátky, tak město do té knihovny dává ročně 10 milionů a co se mu teda vlastně vrací. Tímhle tématem se zabývá projekt zkratkou nazývaný ROI, který se snaží spočítat, jaký užitek ty veřejné služby knihoven společnosti přináší. Funguje ten projekt tak, že do systému toho výpočtu nasypete různou sadu čísel, ať už ty statistické, tak ekonomické. Existují tam nějaké algoritmy a nějaké konstanty a ty pro tu knihovnu, která tam vložila ta čísla, spočítají, kolik každá koruna vložená tím zřizovatelem vytvoří veřejného blaha, protože se tam promítají odpovědi lidí, kolik času jim ušetřila návštěva knihovny, to, že si knihu mohli jenom půjčit, to, že nemuseli, nevím, další a další věci. A v podstatě z toho trvale vychází, že knihovny těm lidem ve městě, daňovým poplatníkům, šetří jejich peníze. Knihovna ve městě může být velkým nástrojem pro samosprávu, pro tu radnici, minimálně komunikačním. V loňském roce začal platit velký strašák GDPR o tom, že v podstatě se na sebe skoro nemůžeme podívat ve veřejném prostoru. A knihovna stále se souhlasem svých čtenářů shromažďuje velké množství údajů o těch čtenářů a také kontaktní údaje. A ve městě, troufám si tvrdit, je to jakoby instituce, která má na ty občany, na nejobsáhlejší soubor občanů kontakt třeba v podobě e-mailu. Máme nástroje na to, jak ty lidi kontaktovat a je to jeden maličký konkrétní nápad nebo možnost, jak by město, které si třeba s knihovnou neví rady, mohlo knihovnu jako nástroj využívat. V Táboře se kromě toho, že často potřebují něco občanům, pánové a dámy z radnice sdělit, tak se dělají různá veřejná sezení, kde se sbírají názory třeba na různé investiční akce. A snažím se také říkat, můžeme to dělat v knihovně, je to prostor, kam jsou lidé zvyklí chodit, dokážeme tam, přestože nemáme ten sál nebo učebnu, vytvořit místo, kde se můžeme setkat. Tak. Tady je model knihovny. Tím, že pravděpodobně nejste z Tábora, tak nebudu úplně vysvětlovat, o co jde, jenom tady je vidět hvězdárna a tady tahle ta přístavba je to původní kino. A tohle je nákres nebo model z aktuální studie přestavby té budovy, která zjistila, že knihovna je v tak komplikované zástavbě, že není příliš možné zvětšit její objem, protože by okolní budovy přišly o osvit a oslunění. A tak tady vznikla taková nástavba poloviční, která má zvětšit prostor, řekněme, pro pobytové služby. Ta studie vznikala na dvakrát. Původně se jí věnovalo jedno brněnské studio architektonické, které nakonec od smlouvy odstoupilo. Následně tu studii dopracovával jeden táborský architekt a po komunálních volbách na podzim vznikl nějaký komunikační šum a ta studie, ač není stále doladěná z toho pohledu knihovny, tak byla poslaná do dalších projektových fází, ale radou města toto bylo zastaveno a byly nařízeny veřejné diskuze o přestavbě knihovny.
To byl velmi zajímavý zážitek. My jsme počítali, že budeme studii přestavby knihovny diskutovat s veřejností ve chvíli, kdy budeme mít naplánované interiéry, budeme vědět, kde bude rozmístěn fond, kde bude jaké křesílko, jakým způsobem se budou lidé po knihovně pohybovat. Ale v tuhle chvíli jsme diskutovali vůbec nad tím, jestli knihovnu zvětšit nebo nezvětšit, jestli knihovnu dále provozovat na tomto místě nebo hledat v Táboře jiný prostor. Zajímavé bylo, že do toho tématu ve chvíli, kdy jde o veřejné peníze, a je to za mě tak správně, začali mluvit právě lidé, které se nám nedaří oslovit, a to znamená lidé, kteří do knihovny nechodí. Jak se to bude vyvíjet dál, uvidíme. My jsme teď přes zimu nashromáždili připomínky jak za knihovnu, tak od veřejnosti, tak o takové skupiny aktivních architektů Tábora. Rada města zřídila pracovní skupinu, která se tím vším má probrat a dát nějakou další směrovku, kam Táborskou knihovnu v tom jejím prostoru směřovat. Zároveň jsem smutná, protože ta současná koalice si knihovnu nedala do investičních priorit, a tak to znamená, že v těchto následujících 4 letech se pravděpodobně nic dít nebude, pak budou volby, bude zase nová rada a pokud já ještě budu ředitelka, tak začne to vysvětlování všeho úplně na novo. Tak. Tady mám ještě vypsáno, jaké jsme si dali nároky na ten prostor, které se snažíme komunikovat právě jak veřejnosti, tak zřizovatelům. Je to 100% bezbariérovost, srozumitelná cesta knihy pro návštěvníky i zaměstnance. My v tuhle chvíli v knihovně nemáme centrální výpůjční pult, máme ty 4 patra rozděleny patrem, které není pro veřejnost, takže to poslední patro je v podstatě úplně jako osamocené. Občas lidem není jasné, jakým způsobem a kde a kdy, v jaký moment si mají knihy půjčit. Nejde jenom o cestu knihy, ale vůbec o ten pohyb v prostoru i třeba právě za vzděláváním nebo kulturou. Chtěli bychom, aby ten prostor byl kompaktní a hodně vzdušný a zároveň byla tam možnost členitosti právě třeba uzavření některé části knihovny pro to, aby se tam dala konat nějaká akce nezávislá na výpůjčkách. No a toužíme potom, aby se zvětšil především prostor pro pobytové služby a kdyby se to povedlo, tak i pro knihy, ale tím, že není možné zvětšit objem té budovy, tak tuším, že tady se si nepolepšíme příliš, ale i tak by pro nás investice do budovy měly velký význam. Tady, když budete chtít, tak se pak zeptám, ale neuvidím, co odpovíte, tak nevím, jak se dohodne, můžu ukázat pár obrázků z knihovny. A na závěr tu mám ještě pár výroků z toho průzkumu. Lidé nám říkají, nic neměňte, půjčujte knihy. Ale zároveň nám říkají, knihovnu nepotřebuju, knihy si stáhnu na internetu. Nebo namítají, knihovna je drahá, nevydělává. Jiný čtenář nám napsal, šetří mi čas a peníze. Na otázku, jaké vzdělávací akce by knihovna měla dělat, jsme získali odpověď, vzdělávání nabízí školy, kulturu, divadlo. A jiný čtenář nebo návštěvník nám napsal, děkuji za zajímavé a přínosné přednášky, k takovým informacím se jinde v Táboře nedostanu. Jak jsem zmiňovala, všechny ty výroky jsou pro nás určitými směrovkami nebo zdviženým prstem, jsou to v podstatě, nebo nejsou to kvalitativní výpovědi, ale mají pro nás význam. Já tu na závěr mám
návrat ke knihovně v Helsinkách. Tady je popsáno, jak vypadá druhé patro, kde jsou ty workshopové místnosti, kde mají ty šicí stroje, stříhací pulty, možnost seznámit se s ozoboty. Je to podobně jako patro s knihami, v podstatě velký prostor, kde jsou různá zákoutí, kde si můžete vybrat, co chcete dělat. Ta diskuze o tom, co knihovny mají nabízet, probíhá prostě v knihovnách po celém světě kontinuálně, minimálně po tu dobu, co se v knihovnictví pohybuju. Jsou názory, že ve chvíli, kdy budeme v knihovnách učit šít na šicích strojích nebo půjčovat vrtačky a jiná zařízení, která potřebují lidé jednou za rok a proto není nutné, aby je měli doma a mohli si je někde půjčit, tak proti tomu prostě stojí ten pohled, že knihovna je chrám nějakého tradičního vzdělávání a předávání informací. Do toho se může zase vnášet ta myšlenka, no ale tím, že učím někoho šít na šicím stroji, pokud to potřebuje, tak ho také vzdělávám. A přijde mi, že ta helsinská knihovna je knihovna, kterou je hodno sledovat, jak se to tam bude dařit a jestli tohle je směr. Já osobně si myslím, že knihovna má v tom konkrétním místě, kde působí, odpovídat na požadavky té komunity, těch lidí. Ale ne stoprocentně, protože ty lidé obvykle nechtějí nic jiného, než co ta knihovna nabízí. Takže si myslím, že nějaká spirálka toho, že ta knihovna tak jako sonduje, testuje, anebo přijde nějaký člověk a říká, mně by se líbilo, kdyby u vás v knihovně se dali vyměňovat semínka na biozeleninu, tak mi připadá, že by ten dialog měl být velmi otevřený a měla by to knihovna veřejného charakteru ve městech, jako je Tábor nebo menších, umožňovat. Tak, to je všechno, co jsem vám chtěla říct o knihovně v Táboře, o svých myšlenkách, o knihovnách a pokud vás něco napadá, na co se chcete zeptat, tak to udělejte. A nevím, jak jsme na tom s časem, úplně přesně, takže fotky táborské knihovny si prohlídněte individuálně. Děkuju. Děkuju. To, že má někdo rád knihy, je prostě skvělý a předpokládám, že to je pro člověka, který jde do knihovny, jakoby automatický a není to tím, čím zaujme i třeba v motivačním dopisu. Vždycky říkám, že mě při těch odpovědích zaujme něco netradičního, takže baví mě, když lidé říkají, že v té knihovně chtějí zrealizovat nějakou svoji představu, mají svůj nějaký vnitřní projekt nebo nápad a vidí knihovnu jako možnost, kde ho můžou realizovat. Chodí k nám, nebo teď máme u nás skupinu žen, kolegyň, které mají pocit, že mají schopnosti pomáhat komunitě, pracovali v sociální sféře a zdá se jim, že knihovna je nějaká další cesta, kde mohou zúročit ty svoje zkušenosti. Takže to mi přijde jako další relevantní důvod. Mám nějaké zkušenosti třeba z neziskového sektoru a můžu je tady využít.
co se ještě pár kolegyň, které k nám přišly, mají chuť věnovat se volnočasovému vzdělávání lidí. Takže mně se líbí, když ti, co se ucházejí o místo v knihovně, dokážou pomenovat některé jakby další funkce té knihovny, než že mají rádi knihy a umí abecedu. Tak máme stále jako některé knihovny jeden den v týdnu zavřeno. Je to zvyk, který mi jeden odpůrce přestavby knihovny pomenoval, že to je jak za socialismu. Bylo to v době, nebo ty volné dny, nebo zavřené dny, nebyly proto, že knihovnice si vzaly volno, ale z doby lístkových katalogů, kdy bylo třeba prostě dělat úklid v těchto papírových záležitostech, což teď není nutné. Ty volné dny často fungují jako dny, kdy si vybírají knihovnice náhradní volno za služby o víkendech, protože nemáme na to, abychom to zaplatili. A zároveň tyhle dny, to u nás v pondělí, je den, kdy celý den vzděláváme. Za A ty seniory, za B si zveme školy. Pro školy máme ještě ve středu a v pátek zavřeno dopoledne to oddělení pro děti a mládež, ale jinak se snažíme to vzdělávání pro školy dělat hodně interaktivně a v podstatě za provozu knihovny, čímž trochu mně připadá, že já vždycky říkám, že tím posouváme hranice a vlastně učíme toleranci naše návštěvníky, že tam vtrhne ta třída náctiletých nebo druhostupňových kluků a holek, ale není to určitě prostě ideální. Máme od roku 2018 právě spravujeme hvězdárnu, máme ji přímo v naší organizační struktuře, do té doby ji spravovalo město a tak máme k dispozici vlastně klubovnu té hvězdárny, což je ale prostor třeba pro 15 lidí maximálně a je prostě v pátém patře po schodech, tak spolupracujeme s jinými prostory, třeba s kavárnou Jednota kafe a knihy, kde děláme některé programy, anebo třeba právě s tím kinem, kam přesouváme větší akce. Taky děláme to, že chodíme za těmi školami k ním. No. To je to, co jsem říkala, že mě občas prostě nervuje, jaké typy akcí se do těch statistik dávají. To, co se jmenovala třeba ten vesmír nebo ti spisovatele, tak to jsou akce, kde bývá průměrně kolem 20 osob. Když se věnujeme těm vzdělávacím akcím pro seniory, tak to opravdu jsou menší skupinky kolem 10 lidí a ty akce pro 5, 9, to jsou prostě většinou, to nabíhá akcemi na těch pobočkách, kde ty knihovnice mají víc prostoru a času a jsou to takové individuální, nevím, řekněme, čtecí kroužky, je to věc, u která je pro mě s otazníkem, ale máte pravdu, že těch akcí pro větší množství návštěvníků tolik nemáme, ale i tak pro akci na 20 lidí musíme počkat, až knihovna zavře, protože musíme usadit do toho prostoru, kde se běžně půjčuje. Jo, jo.
Děkuji za otázku. Tabuk je velká samozřejmost jak města, tak knihovny. Do Tábora se před několika lety přestěhovali manželé Horvátovi se svojí rodinou. Oni mají nakladatelství Baobab, což je nakladatelství věnující se dětské literatuře. A v Táboře už asi šestkrát uspořádali v září festival malých nakladatelů, který není jenom, řekněme, veletrhem, no prostě trhem malých nakladatelů a dětské literatury. Sjede se tam velká literární skupina z toho literárního provozu z celé republiky a respektive Evropy. A knihovna je zapojená způsobem, že využíváme to, že se tam sjedou velké osobnosti a pořádáme na základě toho seminář pro knihovnickou a učitelskou veřejnost, ten se většinou týká čtenářské gramotnosti nebo kritického myšlení, čtenářských dílen a podobně. Je to věc, která nás hodně baví a vlastně nám přináší v podstatě jenom radost. No, jeden čas jsme se snažili právě především s Kiskem a trochu s UJSKem spolupracovat, že na Tabuk jezdili studenti jako na nějaký blokový seminář. Tak třeba to obnovíme. Termín, ano, termín je první říjnový víkend. První říjnový víkend. A bývá to od čtvrtka večera do soboty večera. Přispat se dá ve spacácích v knihovně.